Nazdar! Takže ahojte lidi, vítejte u dalšího videa. Já jsem Bonif na 9 a dneska tady máme hnedka další díl. A jestli jste viděli part 1? To bylo hashtag 1, no tak jestli jste to viděli, tak se, že jestli jste to ještě neviděli, se na ně to určitě podívejte. Jsi tam byly 4 lajky, ale jsem se rozhodl teďka to udělat, takže jdeme na to. A teďka jsme najít 2, já jsem to já jedu. No však jeď, já jsem ti to zapl, tak teďka jde brýku. Tak jedem. Tak schválně, a musíme mluvit více nahlas, protože nás včera nešlo slyšet, jsem to kontroloval. Je tam něco. Ten hlas máme úplně tak jako potíšej. Je dobrý. Kdo se hýbl? Nikdo se hýbl? Ačka. Ta byla na jedné bečku, jsem ji viděl, teď se přesouvá. To je boní určitě. Je to, že už máš 93%? A ještě není jedna? Okay. No ale vlastně ona jedna na to, ale tak nevím. Můžeš hrát chvilku, je to na záchodě? No, dobře, to jsme se nepotřebovali vědět, ale dobře. Děkuji za odpověď, za divnou to, že hraju lidi za chvilku za chvilku, takže... Dobrý, takže lidi. A když se mi neslyšejí, tak se omlouvám, protože to strašně ta hra řve na toho. Vlastně to je aplikace, to strašně neslyšejí, protože jsem to stišil a... Když to nemám zvuk, tak snad to bude... Co nemyslíš, slyšet, na to co nejvíc, že by to šlo co nejvíc, tak moc to, abych... Mě šlo slyšet, jo? Takže já budu mluvit co nejvíce nás toto půjde. Ajajajaj, boni, safra. Jo, dobrý, dečka. Jo, dobrý, tak to je dobrý, tak. To je dobrý, tak. Když půjde tu AM tady, tak já půjdu hrát. Tak Bonnie máme zatím tam. Pak já půjdu, protože já chci hrát tu AM. Ok, jdeš tu AM, asi vezmu třetí noc, protože tam už byla tam Češka, tam je hlavně číka. Dobrý. A tak to je v pohodě, myslím. Takhle. No, venku přestal to, že prší, protože to bylo švajvat. Jakože nic. No a musíme mluvit na hraz více, takže na hraz více mluvit. Aby nás to slyšet. Tak, kde máme číku? Vidím Bony. Bony, no to Bony. No, to tvoje čeština. No, jsem od řečky, od Řecka. Takže se nedivte. No, hlavně, že jsem narodila v Česku. Ježišmarja. No, co tam bylo? Tam byl Freddy, on si nějak sekal tam. To byl Freddy, Bonny, to všecko problikávalo, to byla Golden Freddy. A proč Freddy. Tam byl Golden Freddy, aha. On to tak problikával, on to víš, tak dělá. Víš, že tam je Golden Freddy a holka? Ne, já už vím. Ne, jiný. To už vím, že to je na kamarád. Ne, to že to je. Ne, to si. Kesiri, kesiri, tam určitě tam přijde teďka Bonny. A máš tu jem. A pořádně paš. A pořádně tam mluv více, protože... Jo! A více na hlas, protože... Ježišmarie. No, he? Čeníka? Jo, ta číka, ten stín, on se vůbec nehne, takže to pohodě. A bacha na Bonnyho, tam může kdykoliv na tady přijít. Minula si... Tak, no, prohrála jsem. Prohrála ve 3, tak uvidíme, jestli dneska to dáš. Či máš 3 minuty před sebou. Bonny musí být tam někam. Tam ne, napravo ne. Nikam není. Tam nikde není, no to je. Co to bylo za zvuk? Já taky. Tak, kolik máme minut? 4, no to je jako 4 minuty a tačím mám zase 2 ráno, jenom na to bylo jako. To bychom stihli pak třetí noc, no. Doufám, že to půjde rychle, takže nikdo rychle, protože já jsem si myslel. Ježišmarja, jsem si lekla. Dobrý kej, už mi dala procent. No tak jak seš. No tak. Lol, to bude ta furt, no protože je to dobře čeré energii. Nedělá radši, ne? Když tak přežiješ. Ježišmarja, co to je? No tak ona tam je hodně, když jak číka, by tam stála celou hru jedno. A kontroluj další. Bonnyho nech Bonnym a...
to je Foxy asi nic, tak kosička. Ajaj, Foxy vylízá trošku. A to ještě pár nekazí, to určitě nemusí dál bucha. Ježišmarja. Ajaj. No, tak já si myslím, že je po tobě. A už tam konečně není. No to můžeš otevřít. Tak. Už je free AM, už je tvoje na řadě. No to je se budeme střílet po každé minutě, ale může, bude sranda. Tak ty jsi řekl, že to je těžší pak. Říkal jsem na třetí noc, ale dobře. Já si to vezmu. Ta číka srandovna tam byla. No. Tak, já budu pát tu hodinu, to tam těž. Teď jsem Pak zkusím já, nevím, co to... Už mi čtvrtou, no. Už mi těžší a pak zase to budu mít já nejtěžší. To nepřežijem, ty 105 vyplýtva ten proud, takže nepřežijem. 39% jsme, tak zkrátka, tak jak jsme. Jo, jsme Tak ten Bonnie furt to dělá. Jo, a ty jsi tam takhle rozsvícoval hodinu světla, jak se nediv. Jako jsme mrtví, jako to nemusím ani řešit. Ještě potřebujeme jako 3 hodiny, jako 3 hodiny, jako to. No, 3 minuty. To už je 4, už je 4. No, můžeš ještě... Možná, že to přežije, možná, že ještě jo, ale... A ještě potřebujeme jako, kdyby to bylo 2 hodiny na hře. Ježišmarja, či... Ne, jsi si úplně jako... Dneska to bylo ve 4, ne ve 3. Proč, bože, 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 bože. Proč, Bonnie, proč? Už po druhé. Proč? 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 Mě mi fakt naštval. Počkej, musíš čekat. Tak bacha, no já vím, že mám čekat, bacha, uhni. A místa nemám. A ještě neskončíme, uděláme to nějak 20 minut? No, ani no, tak jako dáme si zatím střih a jak bude 4 ráno, já se vám ozvu. To je nějaký tě... No paráda, jsem tady zpátky, je 4 ráno a já už tady plbnou ti animatronici, docela jim šibe, no. Každý z jedné strany a... Nevím, jestli dneska stínu třetí noc, protože stínu se prostě nechce, jako, aby to... Víš... A dneska jsem taky unavený, takže... Víš, který je ten zvuk, co dělám teďka? Myslím, že vyní to popit, než to vyní. Je to popit. Jestli někdo vás zná popit, to... Já si každý to teďka popit. Oni jsou takové... Světě letí, ty. Oni jsou takové ty blblinkové, Tak já to vyhodím. A je to vyřešené, jde. A co, už tam není, on se přesunul tady chlaději, už je tady. Sádlo jedno puste. On tam určitě zase přijde. No, přijde. A proč vždycky přijde Bonnie? Freddy je hodný. Freddy, ten se hnáš o 4. noci nebo o 3. nebo když se je pouhle, on se hnáš tak pozdě. A Foxy? Ní. Ani Foxy nás nevěří, nebo. No, Foxy, ten vylízaný, ten strčený palicou ven. Na zachou sejme. Ona zase pomohla. Nepomáhá, se zdivila. Už se zdivila, jak nepomáhá. Takhle na tebe vybavíme z dveří úplně. A dělej 5, ne. Jako co to jako má znamenat tady tohleto? Jako co to je jako? Už nebudu hrát znovu, to budu moc. A, už je 5. Je 5. Ne, prosím. Prosím, 6. Je 5. Tak, promiň. Já jsem prasátko, já jsem trošku sám. No, to jsi 4 prasa. A jen říkáme prasa, ale prasátko. No, ty zdrobiny nejsou třeba. Tak, jsem slyšel na nějaké asi v telefonu mě dají. Nevím to. Co dělat, abych to vyhla? Tak za to už půjde 6. Prosím, ať už je 6. Prosím, kostičko, jedničko. No, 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 to je. No, druhá je. To je Bonnie? Jo, kdo by to byl? Zleva chodí Foxy a ten běží. Foxy běží? Jasné, Foxy jako mi běhat jako jediný zamětlasaný na troniku. Já jo, už za chvíli vyběhne, no, prý Foxy je poslušný, no, no tak jako to jsme pěkně namídlení, jako to je trošičku už moc, ne? 13% Foxy vyběhli už skoro. Musím se na něho dávat bacha. Tak on nás tady čapne a nás zabije. Tak se mě nemaskej, nebo mi pěkně znervozňuj. Zahoď to. Pojď se vyjmenuj.
blbý. Mně to asi přijde nějaké chvíle, to fakt si mě. Jedeme ještě a za fok už prostě nechci. Už to je. Na na. Jdeme na třetí noc, se za mě nechce. Kusit já. Ale a, je to, a nebo je to těžší? No je to těžké, já to dám nějak snad. To bylo jen toho třetí. Ježišmarja, ten telefon. Jo, ten telefon, je to takový. Nic nedělám, už mám 98%. Já to dělám. To nedělej, ty mi přivoláš akorát. Teďka si pěkně. Cože? Bonnie ještě tam chvíje. No, ten neposlouchej, jíš to? To je noc čiky, proč ne ve třetí, noci? My name is Chiki. Chiki, Chiki, Chiki. I am Chika. Tak máme. Tohle video se omlouvám, že bude dlouhé, protože bude moře, prostě to strašně pomalu, ta hra strašně pomalu ubíhá. To je jako 5 minut tady je, jak 10 minut. Hrozně, fakt. Máme 11 minut. 11 minut to bude se dělat. A točí se to 11 minut. Pata! Mám 90. Už se nejstrašně pitomě leží, sedí všeckou. Nevím, jaké pozici mám jet. Co se to melu? Vlastně. Dej to do háje. Co to mi řekáš? Můj papi. Papi. Tak co to má? Znamená tady tohleto, no tak. Co děláš? Nevím. Nevím blbosti, nebo ještě nás tady... Tak jo, tak je to. Tak. Jedna ráno máme lidi, je to parada. Masakr. Jedna ráno. Oh je. A jajčíka, už je tady čiky, ta jedna hnusná. Neříkej, je hnusná, no je krásná. No. No, štěl. No, já to štěl. Akorát si chvíli vytahujeme. Ale to není ta račíka, to je ta račíka, to je spojky. Bože, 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 poše, poše, poše. A jak má dýchat číka, když nemá nos? S hubou, ne, to má ty železné zuby, jak si vyrve nosovák. Zarostlý nos, tam se normálně vyrve hluboký zoba, který má zaražený, když si až víte kde. A proč to dělá? Ne, vím. No, dobrý. No, tak to je paráda, tohle to je nos číky naštěstí. Ale jsou roboty stejně. A ještě roboti ty roboty. Roboto. Co tam já čeká, no. No, jest tam stojí. Počkej, ona šla už pryč? Jak tak moc rychle? No ne, neuvěřitelně rychle, ona se z 1B dostala do 6. To je katastrofa. Já se z jedničky. Do prkínka fix. To má být to. Spadlo telefon, tak proto. Do prkínka fix. Ještě to absolutně neodpovídá, už by teďka mělo být 2 ráno a podle těch časů to tady neodpovídá absolutně. Takže to prostě nesedí, že to je 5 minut. Myslím, že to tady možná trvají na 9 minut, protože se stalo location. Už je 2. No ale pozdě. To teda brzo, tak. Tak, na štěstí tady se hýbe jenom Chika. Protože... Chika šla pryč. V téhle noci jsem neviděl někoho jiného sehnout než Chiku, protože to je noc Chiky, ona se prostě udělá svalí vlastní noc. Chika teďka si přijde na night. No. Na noc 4. No, a na noc 4 je zase aktivní Freddy, to je Freddyho noc, ten je hodně aktivní ve 4 noci. Čtvrté noci a... Five Nights of Freddy. No a 5 noc a co myslí noc... Five Nights? A co já vím? Five Nights, jakože fajtíš ne s někým, myslím, ne, možná. Nevím. Jako 5 teďka nemám čas. Freddyho. No, teďka nemám noc, noc, já prostě já už neumím to, prostě, já prostě. Umím anglicky. Můžu mluvit s náma trošku anglicky, protože já jsem to nerozumím tak trošku. No, tak je to prostě, tady. Ale jsme v Anglii, jsme v Česku. Tak někteří asi čumí na to video a mluví. Promiň, dívaj se na to video. No, to je jedno, já se nemluvím, tak dělá nějaké děcka, bože. Nějaké děcka. Tak nevím, prostě to se tolik chvíli říká. Hey guys! Five Nights of Freddy. Okay. So we're playing Five Nights at Freddy's right now. Okay, it's easy. If you understand, if you understand some Englands watching this video, but I don't know if someone can. Oh, it's already 3 a.m. And we're playing night 3, if you can see. No, 3 ráno, ideálka.
Tak já jdu spát. Tak, když se vyspane, tři ráno, já se dneska jsem vstával ve 4.50. She's looking through. Máme furt tady anglicky. Tak jo, asi někteří budou rozumět, takže máme na angličtině. No, tak on hlavně nemělož, nebo... Řekl, to je zabíjen, tak to... Now it's... So, let's see. A ne, zvím jí doucha furt. So... Štveš mě už. Zase si utouká. So, where is this chico? Oh, she kind of looks creepy right there. Kurněna. She looks creepy. No, ne tady, ale obi creepy. I'm just kidding. Aj, Bonnie se pohl. I'm just joking. Dobře, beru zpátky, není to úplně noc čiky, už se jí Bonnie pohl. A ne, říkej, že je i Freddy. A jo, už je tam i Freddy vzadu. No, to je špatně. Tak jsem to trošku zakřikl. Trošku zpěru zpátky, už i Freddy se pohl. A je hodně agresivní. Freddy je hodně agresivní, ten tu je do 5 minut. A Freddy už asi tuhle noc nestíne dojít na 16 minut, jak ještě. To je hrozně. No dobře, už to dohrám, už máme 3 minuty. To mělo být, no to bude 20-minutové video, no to mě zajímalo, koho to bude bavit čumě, no. Jsem zvědavý. Ach, to zůstane nějaký ještě, a to už myslím nějak. Já jsem nehrála. Žrála. Tak jenom chvilku? No, všechno. To nás by stejně nevyšel, bo to je hard jak nevím co. No, super, Foxy tady, Freddy Kajsi. Vynikající Freddy. Vynikající Brunik. A dělám, já tady můžu říkat něco. Tak je Freddy. Nevím, proč jsem mu řekla vynikající a trošku je... Prý vynikající. Ježíš, už jsem mluví česky, pak něco mel. Fajn. Bože. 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 Dělej, ganáte 5, 1, 2, 8, 10, 15, 60. Pále bože, už. Dělej, no tak jako, kde je ta 5, no. No tak jako, no tak to je 5, to tak nedrkej do mě, nebo ti asi jednu flanku, no ne. No, dobře ti tak. Že jsem ani, už tě asi jednu ani nemusím praštit. Ale no tak, ale když už bude ta 5, jako už je 25%, máme 4 a jsem totálně nahranou. No prostě ta 5 neskočí. A už skočila ta mrcha jedna. Ona se pro nám vidět krava, než na prvnou ještě. A ještě jedna minutka. A? Co? No tak jo, no máme 18 minut, tak to bude 20, to počítejte s tím, že je 21. To s tím počítám. A jako já počítám i ze smrtí. Jako nechtěl bych. No. Já vím, co to tam babrám, ale jako je to pěkně pobabranec. A už tam Freddy zpívá se v kuchynce. Že dvě kamery ode mě, je brutální. Tam zpívá. No, nespívá, pustí tam muziček. Pustíme si a pustíme si muziček. A safra di grosz. Dělej, 6 se loudáš, more. To more. Musím to Foxe nechat vyběhnout, neopak jak mi dojdou procent, tak jsem totálně namídlený, jak mídlo na hnapách. No, to jsem dobrý. Budu tomu věřit. A, už jede, hele, chceš ho vidět? Ty přesně, jak se chtěl rozběhnout, tak bych tam skočila všechno. Je to tam, hele, je to tam lidi, takže doufám, že nám tohle video líbilo. A mějte se krásně a nazdar!